Palmár Tomáš Kopáček 1100 kg. Almar, Kopáček Tomáš. 11 kilogramů. Jedna stojí a ještě a je to tam. Je to tam. A je to vítěz té disciplíny. Tomáš Kopáček s Almarem. 11 kilogramů. Přetáhl na záleno z 20 metrů. Takže hned potom, co by se poprosil uklidit kolbiště a zrovna uděláme vyhlášení obou disciplín.